Já vás vítám u svého prvního rozhovoru ve svém novém žurnálu, který vám bude přibližovat lidi z muziky. Mým prvním hostem je producent, studiový inženýr Ondřej Žadkuliak. Ondro, já tady vítám. Děkuju. A Ondro, ty jsi v pozadí několika hitů. Který to jsou? No, těch je. Tak děláme hodně. Spolupracoval jsem, nebo dělali jsme spolu na Leny, třeba Hello, Miraj, když nemůžeš, Seba, Toulava, s Paulím Garandem děláme hodně, s Marpem, Adam Myšík tady chodí do studia k nám. No, je toho docela dost, takhle, za poslední doby. Proč jsi vlastně rozhodl být studiovým inženýrem nebo producentem? Ale to rozhodnutí nikdy nebylo jako nějak cílený. To prostě to je jaký poslání, který jsem zjistil v průběhu života, že... A ty jsi začal nějak v 15, ne? To jsme to přibližovali, jsme spolu autem, že jsi začal v 15, pak jsi měl svůj kapelu u nás všech. No jo, to jsem měl. Vím, že jsi dělali jako dobrý marketing na MySpaceu, když jste rozdávali papírky na stole, já jsem na tenkrát křídil desku. Na MySpaceu jsme rozdávali papírky na stole. No, vy jste rozdávali vlastně papírky na stole, který měli odkaz na ten MySpace, já jsem to velmi řekl. No a pak se rozhodl, že budeš teda jenom dělat muziku. Čím se to jakoby zlomilo, že už si přestal jako vystupovat živě? Hele, já jsem zjistil, že jsem nebyl týmový hráč nikdy, takže vlastně jsem si udělal studio a začal jsem se realizovat ne úplně ve své hudbě, ale právě prostřednictvím muziky ostatních umělců, ostatních lidí a do dneška mě to drží a baví, protože tam je vždycky nějaký termín omezený, rozpočet omezený, rozhodování omezený a mě baví se tam vtisknout, přidat tomu, co jde a jít dál. Kdo je tvůj oblíbenec na scéně? Ježiš. Kdybys měl jmenovat třeba jenom 3 jména. No, mě hodně baví jako skloubení té muziky s tím biznesem a učím se právě, jak ty lidi fungují, jak přemýšlej. Poslední dobou mě právě baví třeba hodně Miraj, co dělá. Učím se i od Léni, učím se od Ondry Fiedlera, to je producent, který ho hodně cením. Marcel, taky od Ondry. No, Paulí mě baví, co dělá. Je tam ale hodně jakoby fakt skloubení toho biznesu a té muziky. Obojí je dobrý a když to funguje, tak to je vlastně dnešní talent pro mě, protože do talentu už nezapadá jenom mít dobrou muziku, ale i to umět prodat. Já jsem právě vždycky přemýšlel, že bys mohl jít jako do nějaký talentový soutěže a být tam jako po roce. Vždycky mi nedával logiku vlastně, proč tam nejsi. Jak ty poznáváš, kdo má ten X-faktor a kdo ne? Hele, ona to není moc mé role to poznávat. Mě baví spíš jako vymáčknout z každého člověka, co jde. Baví mě to pracovat s tím člověkem a třeba ty ne tak zkušený, jakoby obohacovat víc o věci, které třeba nezná. Mm-hmm. S těma zkušenýma zase prostě pracovat na těch detailech, protože oni většinou přijdou mnohem víc připraven, mnohem víc vědějí, co chtějí. Což na jednu stranu je trošku svazující, ale na druhou stranu zase prostě je to fakt jako detailismus a obojí mě baví strašně. A k té otázce teda, jak se ptal, tak těžko to poznat, jako na začátku. To prostě poznáš až v průběhu té práce. Nemá ten člověk třeba nějakou speciální auru, když přijde sem do studia, ty říkáš, tyjo, tak to je budoucí hvězda. Ale většinou z nich září charisma a je z nich cítit, že ví, co chtějí ty lidi. Mm-hmm. Že prostě, že nepochybujou o něčem. A taky když se zeptám, koho chtějí oslovit, tak nikdy neřeknou ty dobrý, že všechny. Protože je jasný, že ta cílovka prostě není jako sourodá, že prostě se to strašně liší podle toho, co děláš za muziku a tak. No. Jaký máš názor na vykrádání? No tak já nevím, jestli to řekl Picasso nebo kdo, ale ty nejlepší... já mám pozor, já mám stejný názor. Jako. Já jsem doufal, že tomhle tom budeme... že ty nejlepší umělci... A počkej, ty nejhorší se snaží být originální, ty dobrý se snaží být... někoho napodobovat a ty nejlepší prostě kradou. Jako, bohužel já vidím dost často, že to tak opravdu jako funguje. Ale hlavně to vykrádání, jak ho definuje, že jo? V dnešní době, kdy prostě máš YouTube, máš všechno na dlani, máš všechno na ruce a nedá se to vůbec uhlídat, nedá se to ani persekuovat nějak, prostě nějak extra moc. Takže já jako právě dneska je jako strašně důležité to umět prodat. Ať už jde o jakýkoliv produkt, tak prostě ten marketing, ten hraje velkou roli v tom talentu. Prostě. Myslíš, že jako osobní příběh hraje větší roli než třeba kvalita kapely? Jako hudební kvalita kapely? Ale větší se nemyslím, ale kvalita toho produktu musí být dneska skvělá. Já si myslím, že prostě to, že dřív stačilo umět hrát nebo dobře zpívat, že to je dneska pase, protože to dneska už umí kde kdo. A je to základ, od kterého se musí člověk odrazit a naučit se to prodat. Takže já nad tím přemýšlím takhle, no.
Pojďme zabrousit trošku do tvůrčí fáze vzniku songu. Spousta lidí potřebuje vlastně nějaké posilnění, když skládá. Proč si myslíš, že velký hvězdy se uchylují ke zneužívání látek a alkoholu, aby tvořili? Je to tak opravdu? Je to tak. Je dokonce nějaká statistika, že spousta velkých hvězd měla etapu, kdy tomu jako holdovala. Myslíš si, že z hlediska producenta je to jako nutný nebo... Nutný si určitě nemyslím, znám spoustu lidí, kteří vůbec jako kategoricky ani nepijou, nekouřej, ale, pardon, ježiš, teď jsem si šáhl na mikrofon. Každopádně. Ne, že by se tady něco usvědčil, jako. No, já si myslím, že jako lidi, kteří hodně makají a většinou to prostě, ty úspěšní jsou fakt dříči, nebo neznám člověka, který by nemakal 10 let a najednou se stal hvězdou, možná kromě Séby, kterýho jsem poprvé viděl s první hitovkou, která vlastně hned byla velký hit, že jo, tou hlava. Ale prostě ty lidi, jak hodně makají, tak prostě potřebují odpočívat a když nemají čas, tak odpočívají tím, že si prostě dají flašku, jako. Možná, že to je tím. Jak moc těžký je pro full-time muzikanta, pomlčka, producenta, udržovat dobrý, jako, mezilidský vztahy? Já si myslím, že to je jako klíčový, no. A jak moc těžký to je jako v tvojí roli? Když ty máš, ty vlastně pracuješ od 10 od rána do téměř do 8 večera. Jak moc těžký to je vlastně si udržet třeba takový kvalitní vztah? Jestli to není moc osobní otázka. Jako myslíš vztah jako osobní nebo s těma lidma? Osobní i s lidma. Pojďme probrat oboje téma. Tak já prostě pracuju, já podnikám a lidi se sem vracejí rádi kvůli tomu, že, nebo většinou říkají, že se tady cítí dobře, že nejenom, že je to tady útulný jako prostředí, ale že i si rozumíme prostě. A je to pro mě obrovská psychologie, protože s těma lidma hrozně často řešíme, nebo v mý roli, když sem chodí prostě x lidí denně, tak musím hrozně rychle se napojit na jejich energii, musím pochopit, co chtějí, zároveň musím trošku pušnout, aby jsme z nich vymáčkli fakt, co jde, ale zároveň to nesmí člověk moc přestřelit, protože když se třeba urazí ten člověk nebo něco, nebo se ho nějak dotkneš, že jo, tak potom z něj prostě nic nevyleze, nemá dobrý přístup, nechce makat. Takže je to mega psychologie a pro mě je tohle hrozně důležitý a hrozně se v tom pořád učím a hrozně je to pro mě přínosný, protože vlastně z toho pak těžím i v jiném životě. Mm-hmm. Ta psychologie fakt jako tady funguje hrozně. Strašně moc je to voní. A já třeba vlastně ze svého pohledu vím, že pro mě jako velice těžký udržet jakýkoliv jakoby mezilidský vztah, protože přece jenom mám jiný nastavení, mám jiný hodnoty, hodně často cestuju. Jestli to máš stejně, nebo jestli si myslíš, že to třeba jakoby jde, že by si našel jako s někoho z oboru? Jako našel někoho z oboru? No, jak, dobře, zeptám se tě, já trošku cítím, že se jako nechceme bavit o této otázce, ale stejně se jí na jízdy zeptat. Já jsem to nepochopil, protože předtím se stal původně na něco úplně jiného. Jak moc těžký je udržet si holku v tomhletom oboru, když seš v podstatě pořád v práci, neustále seš vlastně s lidma, jejíž krotíš jejich ego, nebo snažíš se vlastně pracovat s jejich egem? Hele, nemyslím si, že to má nějakou souvislost. Nemá to souvislost. Nemyslím si, že to má nějak velkou jako zásadní. Je to pořád práce. A vztah je vztah. To prostě jsou lidi, kteří pracují v jiných oborech, jsou lidi, kteří pracují hodně, kteří pracují málo, všichni mají problémy, nebo jsou spokojení. Kdo je tvůj vzor? Jako v jaký oblasti? V hudební a v životní. Ty bláho, já asi nemám žádného vzora. Dá se říct, že jsi vlastní vzor sám sobě? To ne, tak jsem to nemyslel, ale soustředím se prostě na tu práci, kterou dělám. A nikdy jsem neměl žádný konkrétní vzory, ani žádný konkrétní cíle. Ono vlastně všechno, co tady je a co děláme, tak byla, tak to vlastně bylo vytvořené tak nějak jako přirozeně v průběhu toho počínání celého. Pojďme ještě přiblížit, jak jsi vůbec začal s tím rooftopem. Já totiž vím, že o tobě, že vlastně nemáš vystudovanou hudbu, máš vystudovaný úplně jiný obor, což je sportovní management. Což je sportovní ano, management. Na Karlově univerzitě. A rooftop je tady vlastně na FTVS. Je to tak? Ano. A ty jsi měl takový krušní začátky, že jsi tady v tom studiu spal? No, to teda bylo hustý. Jasně. Chceš se do toho nějak vrátit a přiblížit to? Ne, už nikdy. A jenom třeba v tomhletom rozhovoru, že bys třeba řekl, jaký to bylo, když jsi tady spal v tom studiu. No, tak... Ty jsi to vlastně rozjížděl z nuly, že jo? No hele, z nuly úplně ne, protože už já jsem předtím působil jinde a už jsem jakoby měl některý lidi, kteří ze mnou chodili, takže už tam šlo spíš jenom o tom, jakože se přemístili sem za mnou, ale samozřejmě
tady v těch místnostech, že jo, to byly prostě jenom holý stěny a trvalo, zároveň jsem neměl žádný velký zdroje prostě, takže jsem tady se upnul k té práci a makal jsem jak šílenej. První 2-3 roky jsem tady víceméně spal, to bylo, protože jsem tady makal od rána do večera, pak jsem jenom přespal ráno zase na gauči nebo něco. No a díky tomu vlastně, když jsem neutrácel za blbosti a vyloženě jsem jenom jako schromažďoval zdroje, tak se mi podařilo vlastně vybudovat funkční firmu. Teď máme 2 studia tady, je to super vybavený, chodí sem strašně moc lidí, mají to tu rádi a to je taková moje jako stručná historie, no. Já o tobě vím, že jsi hodně ambiciózní a cílevědomý, hodně pracovitý. To spíš. Na co jsi nejvíc ve svém životě hrdý? Ale na to, že to asi funguje takhle dobře. A že ty lidi prostě, že se vracejí. To je pro mě hrozná satisfakce, že prostě, že víš co, když prostě koukáš na ESO, vidíš tam Leoše Mareše a pak po 20 letech za tebou přijde a děláte spolu pecku, je to strašně příjemný vlastně, no. A koukáte na sebe vlastně oba dva s respektem, s velkou pokorou a prostě s úctou, tak to je strašně fajn pocit. Jaký máš názor na moderní hudbu? Máš pocit, že se vyvíjí dobrým směrem? Míněno kvalita a distribuce? Hele, kvalita určitě. Myslím, že v posledních letech nemohl bych říct, že vzniká špatná hudba. Jako ať už na světový nebo na českým, jasně. Na český sféře. Tak to je máš pocit, že se třeba hip-hop zjednodušuje? To jo, ale nemůžu říct, že to má nějakou souvislost s kvalitou. Co třeba kvalita textů? No tak ta většinou taky zjednodušuje, ale tak je prostě doba minimalismu a teď vrací se hrozně devadesátky, ono je to vždycky periodický. Nebo teď už ty pozdní, teď už se možná vrací trošku jako 2000. léta, ale minimalismus zároveň taky hrozně kvete a myslím, že to je dobře, nebo je to prostě přirozený vývoj. Máš pocit, že streaming změnil hru úplně hudební? Nemyslím si, že kvalitativně, ale myslím si, že jako co se týče biznesového hlediska, tak jo. A je to prostě zase přirozený vývoj, já jsem za to rád, protože jako hele, CDčka tady máme, já nevím, 30 let nebo kolik. To už je prostě, už je to dávno, dávno přežitý médium a dneska prostě ten internet a ten digitál prostě funguje takhle. A můžeš se díky tomu vlastně za nějaký malý paušál pustit, kdy chceš, co chceš, což je skvělý. Na jednu stranu, samozřejmě, pokud jsi sběratel, nějaký entuziast, chceš prostě mít doma vinily, že jo, tak můžeš je mít taky. Jak píšeš songy, nebo kde bereš inspiraci? A co tomu předchází? Jsi třeba ve sprše a říkáš, jo, tak tohle je dobrý refrén, ten bych si chtěl udělat. Tady tače dobrý refrén, jako. Ale je dobrý sledovat trendy, sledovat světový trendy, český trendy. A navíc u mě, já jsem hodně v úzkém kontaktu s lidmi z té scény, takže vidím, i když třeba já něco nezaznamenám, tak vidím, že oni zaznamenali něco, co mě baví. Takže je to takový vzájemný obohacování a posouvání se dál v tady tom neustálém růstu. Nebo neustálém vývoji té hudby, chci říct. Jakoby, no. Pojď vyzvat vlastně tu novou hvězdu, která tam je, a pojď říct, co má dělat. Jako producenta? Jako motivovat ho. Pojď udělat takovou motivačku nakonec. Motivujeme jako teda? Motivuješ budoucí hvězdu. Producentskou, pěveckou, taneční. Někoho prostě, kdo chce to dokázat a být na tvém místě a sedět v tvým křesle. To je sice dobrý, ale já si myslím, že takovýho člověka není třeba motivovat, protože ta motivace u takových lidí vždycky přichází zevnitř. A ty lidi prostě cítí přetlak a vědí, že to je jejich poslání prostě. Takže jako, jestli můžu něco říct ze své zkušenosti, určitě jakoby makat, nevzdávat to, je to sice kliše, ale prostě to taky vychází z toho vnitřka. Prostě pokud tam máš bejt, tak to víš. Ondro, já ti moc děkuju, seš majitelem 2 kvalitních studií, vysoce funkčních Rooftop Studio, natáčeli jsme tady. Pokud si chcete najít Ondru na sociálních sítích, kde si tě můžou najít? Nebo jaký je odkaz, takhle. Pokud by se někdo chtěl jít natáčet, jak si tě má najít? Normálně rooftop.cz, to je webovka, tam jsou kontakty, telefony, mail, anebo jsem na Messengeru Ondřej Žadkuják, a nebo na Instagramu Rooftop Studios Prague s tečkama mezi těma třema slovama. A ti moc krát děkuju, přeju ti, aby si nadále byl úplně stejně úspěšný, tak jako jsi, a spoustu hitů s hodně lidmi. Díky moc. Taky, díky, ať se daří. To bylo Ondra. Pokud chcete vidět další video, tak dejte odběr, like, tak dále. Yes.